slova i společenství svatého Ducha je s vámi se všemi. Neděle Božího milosrdenství připomíná nám, že nestroskotává na našich selháních, našich vinách, že můžeme vždycky se vrátit do toho Otcova domu s důvěrou. A tak volíme společně, smiluj se nad námi, Pane. Krišna, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Thank you.
svědectví o Ježíšovi ústup, který se jmenuje Paulus. A jednou ten páně se upadl do vytržení a uslyšel jsem za sebou mocný hlas, jako zvuk polnice. Svět své zjevení napiš do dní a pošli se mi církevním mocím. Vrátil jsem se, abych se podíval po tom hlase, který ke mně promluvil. Když jsem se obrátil, viděl jsem 7 zlatých svíců a uprostřed těch svíců postavu podobnou synu člověka, oblečenou v říci a přepásanou na prsou zlatým pásem. Když jsem ho uviděl, dal jsem mu noha jako mrtvý a on na mě položil krabice a řekl: Nic se neboj, já jsem první i poslední živý. Byl jsem mrtev a hle, jsem živ na věky věku a mám klíče od smrti a od světí. Napiš tedy své vidění, nynější i to, které přijde později. Slyšeli jsme svou Boží. My chválu vzdejme, křesťané, společně Jezu Kristu. Kristus hříšné vykoupil, beránek náš nevinný, koci milostivě nás obrátil. S životem se smrt utkala, již se vítězit zdála, leč Pán, který umřel, živ králuje. Pověz nám, Maria, co jsi na cestě viděla. Hrob Jezu Krista živého, ten jsem viděla i slavu jeho. Dva svědky anděli u hrobu, jak seděli. Stál Pán Kristus, má naděje, a předejde vás do Galileje. Věříme, že vstal zajisté, Pane Jezu Kriste. Vyslyš nás, křesťany, a smiluj se. Za týden byli ho učeníci zase uvnitř a Tomáš s nimi.
Ježíš přišel zavřenými dveřmi, stanul mezi nimi a řekl, pokoj vám. Potom vyslal Tomáše. Vloď se do Krista, podívej se na mé ruce, stáhni ruku a vaši do mého boku. A nebuď už nevěřící, ale věřící. Tomáš mu odpověděl, můj Pán a můj Bůh. Ježíš mu řekl, protože jsi mě uviděl, věřil jsi. Blahoslavení, kdo neviděli a přesto uvěřili. Ježíš vykonal před svým učedníky ještě mnoho jiných zázraků, ale o těch v této knize není řeč. Tyto však jsem zaznamenal, abyste věřili, že Ježíš je Mesiáš, Syn Boží, a s vírou, abyste měli život v jeho jménu. Slyšeli jsme slovo Boží. Amen. Člověk a dělá, co dělá sedmkrát denně, řeší spravedlivě. A tak není divu, že člověk snadno je nespokojený. A potom samozřejmě hledá způsob, jak tu nespokojenost eliminovat. Kdo z vás si otevřel dnes internet, tak je tam zmínka o tom, jak je důležité být v pohodě, kudy do pohody se psal to Karel Nešpor, psychiatr s 30-letou praxí. Zabývá se především závislostí. A ten píše, uklidněte svou mysl a necpěte se prášky. A tedy k tomu podotýká, je řada způsobů, jak se uklidnit. Lze brát léky, ten rychlý způsob, že sportovat, trošku práce, dělat jogu, tak to je taky možné, že? Nebo jakousi meditaci, ale to všechno, bratři a sestry, je taková nouzovka, že? Takové, jako takový pokus vyřešit problém tím, že na něj nemyslím, že ho zasunu někam na podraz, protože nic jiného nedělají léky a silný sport, než a všechny výkony pracovní, že někdo opravdu pracuje, jako že se nezastaví. A Ježíš Kristus říká svůj pokoj vám, ukazuje svůj pokoj vám, dává. Nemusíte utíkat do bezvědomí, nemusíte se jako popíjet a nemusíte utíkat do televizních seriálů, které jsou většinou jaksi objednávku a na takový se jak šanty, už by to ráno skončilo a pořád se vyšly další a další díly. To je, bratři a sestry, možné, ale je to všechno jenom pudr na ránu. To neléčí to ránu. Ježíš Kristus léčí rány, když říká, komu hříchy odpustíte, těm jsou opuštěny. Ten dar Božího milosrdenství je proto, aby člověk se nemusel trápit s tím bolem do minulosti a ani do budoucnosti, že co se stane dál, že co bude. Tento dar tě provází celý život. Je důležité, aby člověk měl tento dar v sobě. Když byl Miláček Páry, svatý Jan, ve vyhnanství na ostrově Patmos, nemohl si na někoho stěžovat, nebo tam hledat nějaký asi úniky z té samoty, ale on v sobě měl Kristova vzkříšeného ducha, ducha svaté, a viděl nebe otevřené, které pro všechny otevřené, ten Ježíšův slavný příchod, to jeho vítězství nad příchem a nad svatou. A to je, bratři a sestry, to bohatství, které si má člověk nést životem. A v sobě měl toto světlo, tento pramen pokoje. A tak není divu, že i svědci připomněli, jak je důležité, abychom byli zpěti s Kristem. Svatá Faustina, chystáme se putovat do Krakova, toto považovala jako slovo Boží a Ježíš ji vyzval, aby šířila tu myšlenku jeho milosrdenství. A tak takovým nejvýznamnějším uskutečňovatelem tohoto Božího plánu
papež Jan Pavel II. Ten skutečně rozšířil tuto výzvu Pána Ježíše přes svatou Faustinu a aby Bůh potvrdil, že to tak má být, tak on zemřel v předvečer svátku Božího milosrdenství. Že do tohoto svátku vstoupil vlastně tím, že se narodil pro nebe. A tak máme se z toho těšit. A také současný papež František že tuto myšlenku nesmírně podporuje a včera při vstupu do té dnešní slavnosti, do té dnešní neděle, tak vyzval celý svět, všechny církve, aby na památku toho svatého roku milosrdenství ustanovili nějaký projekt charitativní, který by trvalé připomínal ten náš úkol, že zadarmo jste dostali, zadarmo kámejte. Zadarmo ti Bůh odpouští hříchy, tak projevuj lásku k lidem nějakým způsobem, který právě teď je aktuální, který je potřebný. A tak na to budeme pamatovat, aby také naše farnost našla způsob, jak projevat to duchovní a tělesné milosrdenství učit těm, kteří se nachází v nějaké nepokoji, nějaké nouzi, nějaké samotě, nějaké nemoci, nějaké závislosti, forem, jak pomoci druhým, je bezpočet. Také bych chtěl poděkovat dětem, které naplňovali ty pokladničky postní a ty korunky tam zhromažďovali jako výraz té účasti na milosrdenství, které potom se dotýká těch ran Kristových, otevřených ran, které se ještě nezahojily. Že? Víte, že v tom světě jich spíše přibývá, než aby přibývalo. A také možná bychom si připustili to zneklidnění, jak říká papež František, že tato myšlenka na milosrdenství nás nenechá na pokoji, nenechá nás jako podřimovat, že nás nutí k tomu, abychom byli dělými a na toto dílo Boží lásky také pamatovali tím, že se do něho zapojujeme. Prosme nyní společně našeho Pána a Boha, aby naplnil srdcí pokojem, láskou a spravedlností. Pane náš Bože, pomáhni nám všem, ať roste naše víra a pravdivost našeho svědectví. Kriste, nech záleží nás. Pane, smiluj se. Stále mezi námi obnovuj
napiš památku svého vykoupení, Kriste smiluj se. Kriste smiluj se. Přijímání tvého svatého těla, kde nám dáváš účast na velikonoční oběti, Pane smiluj se. Pane smiluj se. Pane Ježíši Kriste, náš vykupiteli, ty jsi uzdravil nemocné, pohledně na ty, kteří se s důvěrou obrací k tobě a prosí tě o uzdravení duše i těla. V tvé jménu budou nasáni svatým olejem, dej jim svěžest a sílu, aby překonali nemoci a spolupnosti nabyli dobré mysli, posilně v naději a hlev jim bolesti, nebo ti žiješ a králuješ na věky věku. Thank you.
svátost našeho vykoupení, když slavíme památku smrti a vzkříšení tvého syna. Ať posilováním tohoto svátosti toho milosrdenství s nedůvěrnou důvěrou Krista jdeme do života věčného. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi. Zbůru srdce. Svatým Josefem, svými apostoly.
Ducha Svatého po všechny děti věku. Prosme společně, jak nás naučil náš Pán, když mu zavolíme k nebeské pomoci. Thank you.
Jděte ve jménu Páně, aleluja, aleluja.